Grazie. Tři hasiči, pozor! Mohou! Dobrý den, vítám vás na dnešní slavnostní akci zaměřenou na vyznamenání a hasičské zásahy spolu s úderem. Začneme tím, že je neměstí předávat dnešní dní vyznamenání, které vám předá zástupce okresního výboru v Prostějově. Vítám tady dalšího brata Svěnčína, zástupce obecního úřadu, pana Dokulila, pana Blíde a paní Božďovou. Tím bych prosil předání vyznamenání. Vážení, dovolte mi teda, abych jako vás všechny pozdravil jménem starosty okresního sdružení Jana Brabce, které se jako tímto omlouvá. Takže jako vyznamenání předám jako místo něho, v rámci jako pracovního zaneprázdnění se tady to domov jako zúčastnit. Takže my jsme začali jako medaili svatého Floriána bratru Doleželovi Jiřímu. Teď bych jako poprosil pana Dokulila, inženýra Zdeňka Dokulila. Za jeho dlouholetou spolupráci jako zacičama ve studencu pamětní list Zdeňku Dokulilovi. Teďka jako pamětní list jako od nás. Tady zde máme medaili za zásluhy o výchovu Anice Schneiderové. A opět jako medaili za zásluhy o výchovu vašemu starostovi Zdeňku Rehánovi. Chtěl bych vám tam všechny ještě jako jednou poděkovat za práci, kterou vykonáváte na úseku jako požární ochrany a doufám, že jako dál budete pokračovat ve své práci. Děkuji, že jste všechno tyto akty zúčastnili. A dále budeme potom pokračovat s dalšími ukázkami. Hasiči, pozor! Rozchod! A pan Dol... Pane Doležel, pojďte, nebo Franta, to je jedno. A toťka na vrch. Pojď až na vrch. Až tam na vrch. Ještě víš, tak tam, asi tam. Gašpina. Já rozumím.
Thank you.
Já jsem dnes podikal ten víc. A tři ústupy, jo, ne? To je něco. Tak ukažte, co tam je. Něco zabalený. Dobře, co tam dál. Já to už práci zabalím. Užiteční věci. Má to jednu maličkost. Já mám auto bez hevera. Ale pozor, ona nemá rezervní kolo, tak jak to udělá? Já nemám rezervní kolo. Jaká je tvojho favorita? No, ty máš pro mě.